Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns DLC Deadlands. Máme tu zimu, zima nastala a bude trvat dlouho. Máme den 176, ona nastává pořádně 177, mám takový pocit, a trvá do 190? Je to možný? No. Au, tady je to čuně. Ježišmarja, tady je hned ten čuník. OK. To bude blbý, ale asi tam musí postavit hradby, ale čuníku. Ajajaj. Útočej, už jdou. Ten skřek znamená, že na nás zautočí skokan. Pokud jsem to pochopil dobře, takže... To nás bude čekat teďka. Škoda, že nemáme toho hermita. No a co nás bude čekat dál je, že si tady koupím ještě další. Wow, to byl nějaký zabagovaný. Wait, what? Ha, já jsem to koupil. Aha, já jsem to koupil, ale ono to se to neukazuje, že se to koupilo. Zajímavé. No jako nevyplnili se všechny mince. Nechte mě bej, do prčic je zima, co já mám dělat s těma penězma? Nechte mě bejt. Ach jo. Bankéři to bude muset. Děláš si ze mě srandu, ty joudo. Tak, bankéři to budeme muset. Jděte. Víte, co je nejhorší, já pak nebudu mít peníze, ale... Ach jo. Tak, palte. To si kde to berou ty peníze? Já nemám nejmenší tušení, hele. Dobrá. Tak, koupíme tu jeden sud, druhý sud. Třetí sud. Koupeno. Tak. Pojďme doprava. My musíme se dostat, se probojovat napravo. Ono to je nějaký zabagovaný, ono to neukazuje tu první. A sakra, já jsem se teleportoval na špatné místo. Taky nám. Ono to neukazuje to první minci, když tam dáte. Tak jsem se chci teleportovat, ale prvé chci dát nějaký peníze. A my se musíme probojovat... My si musíme probojovat napravo, abychom udělali ten portál. Ten maják, tak. Ne. Můj jelen... Ne, ty vole, on to vezme, ten lučišník dělá... Dneska není opravdu můj šťastný... Ne, okay, dneska ne, dneska to nejde úplně, no. Dneska jako to nepůjde, no. pojď sem. Tak. Jdeme. Nezastavujeme. Já bych rovnou zaútočil možná. Loď musím stavit do prčic taky, to bych chtěl, ježišmarja, no vlastně víte to, nejenom maják, ale i loď. My jsme strašně daleko, to je hrůza, to je děs, ale jako mám naštěstí ty, že jo, mám naštěstí portály aspoň nějaký už, ale tohle to je fakt děs, pojď se vyhřát možná, ochladit, já nevím, co dělají vlastně ve výsledku, každopádně... Já nevidím mince, jak se tam, ty vole, je to nějaký bug? To je nějaký bug. Vidíte to? No. Počkejte, no. Hele, víte co, já to restartuju, protože to se nedá. Tak, a je, on jde útok, no, já jsem to poslal rovnou do útoku. To bude masakr trošku asi, že jo. Do prkínka. Já jsem se tady chtěl spíš rozšiřovat, než že bych tady
A ta ještěrka je unavená a já s ní neuteču, že jo. Tady ten portál musím ještě postavit vlastně. Jezuskote, no to jsem to teda skonil, ale že jo. Asi jo. Asi jsem to skonil, my jdem do útoku. A u něj. Oh no. Oh no. Nebože by. Bojujte, rytíři, statečně bojujte. Já jdu radši. Víte co, já... zničili jsme to asi. Ale já jdu radši pryč, protože já tam toho... Já u toho nebudu. Ne, já jsem unaven. Ale ještěrka je blbá. Ale možná nám, možná nám za ten útok zachránila, ale... Víte co? Pro jistotu tady plivnu a... A. Tak. No tenhle ten portál už nevyužiju, protože ten mě hodí až za náš, za naše hradby, takže to by nebylo dobrý. Peníze tady lítají horem dolem do vody, no co se dá dělat, prostě to máme moc peněz, to neušetřím plýtvání. L. Buď je to první den, anebo 50. těžko říct. Měli bychom tu mít... Nemáme. Jo, oni to odpálili, ona vlastně přišla ta vlna už. Oni odpálili všechny ty sudy. A teď otázka, jestli ta vlna ale půjde sem. Možná půjde napravo. To jestli půjde napravo, tak je to špatný. Oh no. Možná si přeju, aby šla sem. Zabil tu slepici, chudinka. Přiblížila se příliš blízko našim hradbám. Byla nebezpečná. Jo, tak tady útok není, ale čeče. Tak jo. Ryb pravá hradba. Problém je, že já se asi nemůžu teleportovat, že? No, každopádně teďka už zdrhnou. To je dobrý znamení. Ještě jsme neprohráli. Mám se teleportovat? Ježíš, já nevím, ty bláho. Přežili jsme. Třeba nebyl žádný útok, třeba. Co já vím. Co já vím, jak to funguje. Pojďte postavit tohle. Děkuju. To je jedna věc. Pojďte vzít tohle, to je druhá věc. Ta tráva, na to už se můžu vykašlat, že jo? Ta už se rozšiřovat nebude teďka. Nebo jako ono je tady lehce vidět na zemi, jak, se, jak je rozšířená, takže tady budeme stavět další. Další zdi. No. Já musím jít proto. Já musím koupit tohle. Já potřebuji jelena zase. Tenhle ten je údaje k ničemu. To už je zase noc. Ty blá, nebo to už vysílají zase útok. Musíme stavět. Musíme, teďka bude období výstavby zdí. Tak, a potřebuju, ježiš, já tady mám docela dost lidí, a potřebuju stavaře, hodně stavařů asi. Co? To by nebylo... Může se ještě? Nemůže se už. Stavaře, samý stav... Už na mě útočí, Zachraňte se! Kolik jich je do prčic? Zachraňte se, kdo můžeš. Zavři dveře, zavři okna. Schovej bábu, schovej dětka. Schovejte hermity. Schovejte i termity. No dobrý, tak jedeme dál. Jediný, jakoby, no,
Nevýhoda tohohle jelena v zimě je, že se nemůže napást, jo. Ale zase vydrží díl. Oproti ještěrce, která nepotřebuje se pást a jenom se nějak, co já vím, vyhřívá nebo chladí, nebo co to je. Ale jenom během dne. Takže se asi vyhřívá. Vlastně vyhřívá, ne chladí, vyhřívá, jo. Jo, takže během dne, že jo. V noci teda ne, no, ale extrémně pomalá nebo pomalá, malou výdrž má. Hm. No, každý má nějaký pro a proti, kdo by to byl řekl, že? Ježišmarja, tady se sešla. Ah! Okay. Halo? Všichni? Už to byli všichni? Už jste všichni? Pojďme stavit rychle další hradbu. Sem, pojďte, jdeme. Jdeme vy vidláci vidlácký z Vidlákova. Zbourejte tohle, pokácejte to. Tolik práce dneska bude. Tenhle tábor ale potřebuji zanechat. Tábor potřebuju nechat, tak vyběžte, hej, kdo to dostaví, tak pojď ty kámo, pojď, a ty taky druhej, no jasný. Jako lidí máme teďka docela dost, peněz taky nemáme málo. Pojď sem, další. Škoda, že jim to tam člověk nemůže zadat. A jako ostrostřelci, tyjo, ostrostřelci. Dopředu jim to zadat, jako. Postav mi hradbu do pátý úrovně. Dělej, makej. Tady musím stát jak Jouda. Jejejejejej. Pojď. Ani to nevylepšuji, rovnou stav novou. Kamenou. Tak, tady bude portál. Hele, tady to pokáceli, hoši šikovný. Můžeš se ještě najíst tady? Nemůžeš, už tě on z těch tohle hnusu tady na zemi. To je nějaká taková ta už špatná tráva, už to už nežere. To už ani jelen nežere. Ne, prosím, já chci mít katapult tady hnedka u toho. A hlavně funkční, aby to šlo, aby tam šlo kupovat, boha jeho. Musíme tady mít katapult. Nakupování těch zápalných sudů. Jsou extrémně efektivní. Už na nás útočí. Tady to budeme muset přežít s tímhle. Upgradem. Víc už to neupgradujeme. Dělejte. No, tak takhle. Ne, to jsou ti. To jsou kopíníci. Tady aspoň. Tak sem, tohle z toho. Ne, co to stavím? Věž stavím. Proč stavím věž do prčic? Já nemůžu koupit ten? Já nemůžu koupit su... No proto. Kašlete na věž. Já jsem nekoupil ty. Já potřebuji... Někdo peníze? Teď nemáte peníze, že? Teď nemáte peníze, jo. A když po vás chci peníze... Teda když po vás nechci peníze, tak je máte. No proto aspoň někdo, hele. Aspoň někdo tu má rozum. Hoši, tady jste v pohodě úplně. Já myslím, že tady nepotřebujete pomoc, že jo? Tak. Co ty? Nic nemáš? Ty vole, tak jsem u tebe, tak mi to dej, ne? Odejdu a on... Ah, tady máš. Tady jsem zapomněl, že mám peníze. Vtipálek. Vtipálek. Ježíš, to je zase unavený tohle z toho. Tam ani nedojedu normálně. To je pak problém dělat z něj obrovský hůž území, že tam kolikrát ani nemusíte dojet včas. No a už je po všem. Ne, že bych si stěžoval, že jsme se jako ubránili, jo? To jako že ne. Ale je po všem. No dobrá, co tady, jak se tady můžeme nějak ještě rozšířit? Či nerozšířit? Tady je zeď. Nice. A tady je tábor. Méně nice. Ten musíme zbourat. A tady je to čuně, že jo, někde bylo. Co se dá dělat? Tady je další zeď. Já to tady hod potřebuju.
Já to tady hold potřebuju. Se nedá nic dělat. Tak stavíme, hoši, stavíme, stavíme. Už to zase padá. Už to zase na nás padá, hele, slípka, jelen. Kde ten čuník tady byl, ne? Nebyl? Tak. Bum. Keř jsme zbourali tady. Nebudeme mít peníze. Tohle jsme zbourali. Víc stavařů, pojďte sem. Když jsem jich nakoupil tolik, to mi neříkejte. Proč běžíš na ty stromy? Zeď má přednost, ty bláho. Jaj, vy, hele, vy si musíte vyjasnit vaši priority. To jako takhle by to nešlo. Tak dál, dál, dál. Kam jde? Kam jako odešel? Se jako vystřídali, jo? Ten jde pro ten katapult možná. Ale vy máte všechno? Hoši? Rytířský? Jako pení, jako jo, jste zdraví? Máte plný zdraví? Ještě by to tady chtělo jednoho. Ne, tady jsou tři, ok, tři, dobrý. Tři jsou dobrý. Ale já si by to tady chtěl taky ještě jednou. Normálně tři rytíři. Odolají. Škoda. Skoro jsem to měl tak, jak jsem si představoval. Tři rytíři, tyhle jsou upgradeovaný, se svýma družinama odolají vlně. Nebo vlně, útoku, běžnýmu teda. Jako normálnímu útoku noci. Tak zajímavé. Ne! Už jsou tady. Už je slyším. Už se blíží. Schovejte se. No a my se musíme víc. Já mám nějaký pocit. Není tam ještě jeden portál vpravo? Ještě před tím molem? Ha, katapulty tady. Výborně. Pojďte rychle. Ne, já to nemůžu stavit hnedka potom, co se to postaví. Já to musím chvilku musím posečkat. Tak. Posečkat. Počkat. Tak tohle to je super, výborně. Zdrhejte, zdrhejte, hoši. Máme dva soudky, paráda. Utíkej, co tam děláte, ty vole, dělejte, dělejte, dělejte. Vode, vode, vode. Get to the chopa. Já nemůžu stát tady takhle blízko, pač mi tam zautočí, na mě skočí ten Yoda. On může přiběhnout jako první taky kolikrát, že jo? A mohlo by mě to nepříjemně jako stát hru. Pěkná, jo, tohle to, ty vole, to je zákeří, to vypadá, že už ta vla skončila. Ne, on tam běží ještě hajzl. Ještě tam je neběží. Všechno? Tady koupíme pro jistotu tohle. Vypadá jako všechno. Upgradeujeme tohle. A mizíme. Juhu. Počkej, bobule. Jo, oni se dělají teprve, okay, okay. Ty jsi tady chudáku na té věži sám, samotinký. Vy máte peníze. Vy máte peněz. Hele. Čeče, pojď sem. Já jedu do portálu. A to vezmu přes portály. Já to vezmu přes portály. Tady je prtál. Ale ne, už je to zase unavený. Tady je jeden prtál, přes ten to vezmu. Tady, vemte tohle, když to máme nějaký peníze. Tady je další zeď, to je super, tady je to fajn na té levé straně. Zeď. Šup, portál, kde seš? Halo, ten je pěkně daleko, ten je až za tou hajdou tady vlastně, ježišmarinko. Tady další zeď, dobrý. Tak, bum, yes. Bum, yes, a jsem tady, nice. A je paráda. Tady je teda horší, že ty soudky jsou takhle relativně daleko, ale ještě je brzo, takže můžeme upgradeovat tuhle zeď. Tak, a docházejí nám peníze mimochodem.
Kdo zpracovává to? Ty keře. Jak to funguje vlastně, sakra? Tohle musíme postavit, ale potom, až někdy. A já pojedu tady nakoupit jeden a dva. Pojedu pomalu zatím, máme čas trochu. Takže ten portál, co jsme zničili minule, tady je ten portál, co jsme zničili teďka. A to by měl být poslední portál už, tady už nic není, tady už bude pak molo. Je to ono? Jo, to. No to je úplně přesně ono. To znamená, my uděláme tak jako maximálně jedno, dvě rozšíření ještě. Jo, my se rozšíříme tak možná tady k téhle zdi. A počkej, já to vlastně potřebuji vzít z druhé strany. Co kdybychom tam zautočili rovnou, co kdybychom prostě vzali, poslali lidi ráno hnedka po útoku. Bum, prásk, útok, čau. Asi jo, asi bychom mohli, co? Je hrozný zvuk tohle. To je hrozný zvuk. Šmejdi. Hoši, jsem chudej, přispějte. Teď nemáte co? Předtím machrujete, jak máte všichni peníze, no víte to. I nezaměstnaný mi tady dá peníze. Se slitoval nade mnou. Předtím se vám to machruje, když to musím vyhazovat do řeky, co? Ne, ale nechcete skočit někdo do té řeky a pro... No to vlastně není říká si, on to bude moře, když jsme na ostrově, že? Si tak říkám. Mimochodem, já nemám kopínka tady. Někdo nějaký dobrovolník, ano, děkuju. Nehlaste se všichni. Ty druhej, tamhle já tě vidím, jak odcházíš, dělej. Vem si ten klacek a pojď ke zdi. Pojď si tam stoupnout. Ničeho se neboj. Ti dva před tebou se taky nebáli. A jsou hrdinové království. Tak. Uták! Ou, zasáhl katapult. Všechno? Haló? Já bych zautočil. Já bych teďka zautočil, ale já mám prachy. Aha. No, no. To je ano, já nemám prachy. To je špatný, já to musím vzít pěšky, protože... Tady bude nějaká, možná přesně nějakou tady farmu to vezmeme, jestli tady nějaká... Tady je strašně prázdný, tyjo, mezi těma jednotlivýma... hradbama. Kdo by to farmu, kde bude hodně peněz. Ale to už asi nemám. Tady jsou nějaký farby opuštěný. Jo, opuštěný, vůbec nevyužitý. A tu loď nemám do prčic, no. A jako já mám v bance peníze, ale tam nechci teďka brát prachy, že? To se jako... To nechci. Ty jsou tam uložený. Kurňa, to je daleko. A žádná farma tu není, okay, jenom tahle farma. A vy už peníze nemáte, že jo? Hoši. Vás už jsem obral... No. Tak bankéř, pojď sem. Nastává tvoje chvíle. Tak dej prachy. Nečum tak blbě, já dej mi prachy. Dík. Dík, kámo. No to je docela blízko k tomu prvnímu portálu tady, jo? To je, OK. Takže, jak to uděláme? Já to potřebuji naplánovat tak, aby, když zničím portál ten vpravo, abych měl vlevo připravený už sudy a odolali tomu útoku. To znamená, teďka tam počkáme a budeme se bránit. Vpravo jsem nedal sudy, bohužel, ale co se dá dělat. Teďka tady počkáme na téhle straně, budeme se bránit, koupíme tady sudy a pak se teleportujeme doprava a zavelíme k útoku. Tak. To je plán. To je plán, který rozhodně určitě vyjde, že jo. Jeden zlaťák, kde jsi to vzal, tyjo? Dva zlaťáky, kde jsi to vzal, tyjo?
Hoši, pojďte. Nakoupíme tady, já nakoupím jeden soudek. Uh-oh. Nakoupím dva soudky. Okay. A teď otázka, jestli ten útok, ten... Oh no. Já, ten, oh. Ježiš, jak chodí ty vlny, chodí z jedné strany. Oh, fuck. Shit. Jako druhá strana je zranitelnější. Mi přijde. Uh-oh. Oh no. Oh boy. Přemýšlím si, že to radši na druhou stranu. No byly dva zvuky, to znamená z obou stran by to mělo jít, ne? Mm-hmm. Vydržte! Pá, útok! Teď až teď jdete, kde se flákáte vy blbouni? Wow, třivopancéřovaný, si děláš srandu. Uh-oh. To není dobrý. Kam jdeš? Nechoď tam. Vrať se. Ah, dobrý, přežili jsme. Ach, fuj. Dobrý, tak toliko k našemu útoku. Toliko k našemu útoku. Na molo. To asi nebude dobrý. Teďka. Helejte se, já bych to viděl tak, že máme docela dost času už za sebou. Takže, ty krásu, to bude drahý tohle sto. Takže velmi pravděpodobně to pro dnešek zabalíme. Přežili jsme, sláva, ale ty útoky začínají být čím dál tím horší a horší, no. A my se uvidíme zase někdy příště, takže pokud se vám to líbilo tohle video, tak dejte prosím like, pokud se vám nelíbilo, tak máte smůlu, protože jste na něj koukali až doteď, takže to je, co děláte, ale jo, nebo napište komentář, no a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.